Nesmí se to smlčet, ale musí se to říct. Nesmí se to nenapsat, ale musí se to napsat. A nesmí se to tajit, ale musí se to vyjevit. Zeptal jsem se jako školák Holana, co je poezie. Totálně v teorii. A teď já bych taky se vás zeptala jako školačka. A vy píšete, že na tuto otázku jsme připraveni, ale neradí slyšíme. Poezie předpokládá dispozici, aby ten princip, který ho daleko sáhle a majestátně přesahá, mohl naplňovat, aby mohl sloužit. Uvědomuje si, že to je dar. No od Tomáše Bati asi ne, nejbrž asi od Boha, nebo od dirigenta tohoto kosmu, v kterého tedy já věřím, a cítí v sobě ten nesmírný dar, který mu byl propůjčen. On mu byl byl mu darován, ale ve smyslu propůjčení. Ten princip pokud je vám propůjčen, tak vyžaduje všechno. To je všechno dárti, nic neočekávat. Pak je to hotová věc. Pak je to vyslovená věc. Pak je to vyslovená věc. Holan, ten nádherný. Ve mně mladá dívka, co je poezie. Chtěl jsem říci také to, že jsi. Ach ano, také to, že jsi. A že ve strachu a úžasu, které jsou svědectvím zázraku, bolestně žárlím na plnost tvé krásy. Ano. A že tě nesmím líbat. A že s tebou nesmím spát. Nemohu spát. Tak nevím. A že nic nemám. A že ten, kdo nemá, co by daroval, musí zpívat, ale neřekl si jí to, mlčel si a ona ten zpěv neslyšela. Tak to je odpověď. A taky říká, že Holan říká v těch svých bagatelách, že poezie je pevnostní hlídka. Ten básník se neustále musí dívat, jako tamhle si sedla v ráno, tamhle někdo jde. Nic mu nesmí být dlouhostejné, to je především nic. A vy jste tady taky krásně to všeli, jak říkáte, co je poezie. Krásně, tady třeba. Poezie není místo lásky a pro povrchních příjemností. Na lásku je postel, na příjemnost kavárna, poezii plnou rvavé a neschudné skutečnosti lidé nechtějí, protože skutečnost zapomněli, protože se skutečné skutečnosti děsí. Cože se skutečnosti? Protože se skutečné skutečnosti děsí. To jsem skutečně napsal. To jste skutečně napsal. Teorii? Ano, to jsem si napsal. Je to možné. Divíš v té bezbranosti za... Jsem princezna a královna Šubat. Když mě navoněli a natřeli olejem, vešla jsem ke králi. Nemohl se dočkat. Už měl vystrčenou ruku, ve které za růžovou obloučkou držel fialový žalud. A s ním jsem to dělala. A s ním jsem to dělala do sytosti a taky s jeho dvěma bratry. Na to se nehledělo. Třikrát denně jsem jí všem třem nastrčila černou, hebkou a svíravou.
Měl jsem korzet ze zlatých plátků, sandály z ohně, průsvitné sukně, prádla hory a vybírala jsem si přídle. Dole svítily zahrady a v nich chodili bílí daňci. Kolem paláce stálo 20 000 datlových palem a nad tím nadevším jsem držela korunu nastrčenou na paruce se třemi řadami šňůr z modrého lazuritu, z rudého karneolu. Byly na ní zlaté kroužky, zlaté bukové listy, zlaté vrbové listy, zlaté květy. Nad mým účesem trčel pěticípý hřeben okrášlený lazuritovým obkládáním. Spánky mě zdobily zlaté spirály. To jsem si vykračoval. Když jsem šla svatyní, to šel někdo. Jednoho dne jsem začala hubnout. Do měsíce jsem měla hubu plnou písku a byla spuštěna do hrobu i s tou korunou na hlavě. Se mnou povraždili mou tělesnou stráž. Zprobodali kopími i moje kočí a vosky a moje služky. Kolem jejich kostí se tu a tam povaluje dneska sponka či přilbice. Všichni máme hubu plnou písku. Tak jsem to poznal já. Královna Šubat. Je to kniha tak hrůzostrašná, že sám autor sebe sama považuje za hrůzostrašného, čemuž budiš rozuměno tak, že hrůzostrašné byly a ještě i jsou obsahy jeho mozku, to jest myslí. Kniha je v skutku kongeniální, to jest sourodě vyzdobená mistrem Vladimírem Tesařem, s kterým se známe a jsme přátelé už po celé dekády. Nikdy ani v rozpravách, ani v myšlení nebyl mezi náma ten nejmenší rozpor. Proto jeho černé a rudé čáry, zobrazující stvůry a nestvůry, démony a posedlá strašidla, jsou vzhledem k textu zcela oprávněné. Pojďte za všichni. Ivánko, dobrý den. Ahoj. Takhle dlouho jsme se neviděli. Pojď. Já nechodím dobře, víš. No, aspoň trošku. No jo, trošku. Ty dostaneš dáreček. Tak jo, krásně. Ježiš, čeká. No to musí být nádherný dítě s takovýma nádhernýma rodičema. Dobře, okej. Jakube, tady máš dárek. Prosím. Dobrý den. Děkuju. Neměl jsi jezdit pryč. Co říkáš? Ach, to o tom odpírám. Vůbec. Tak nebudem. O tom odpírám. Jako rozpřát velkou, jako myslí, jak se neměl opouštět věc. Zemi, jo? Ne, jako, že jenom tím pádem jsme se neviděli. No, dobře, no, kdyby mě byli zabili. V roce 1970 nebo 1972 by mě byli zabili. Prosím. No, samozřejmě. No, oni by mě byli umlátili ne za mřížemi, ale na volném prostranství. Což je daleko horší. Nežli umlátit se za mřížemi, tak ho necháme umlátit se na volném prostranství. A to byli... To bych byl takhle skončil. To byli rasisti, jo? To byli ty, co tady ještě částečně stále vládnou. Jo? No samozřejmě, jsou rozesetí jako mšice, jako štěnice, jsou všude zalezli za rámama, tak dále. Za rámama, jo. Jsme se narodili v této zemi a ve 20. století, tak tím už je to všechno v hajzlu. Tato země mě začala soustavně ničit život od mých 15 let. A jsem stařec.
Nebo teda stařec. Ještě ne, starý člověk. Ještě ne, starší, ne. No nechytejte se slov, držte se těch podstat. Já ti říkám, že Čechy, jak se mám vyjádřit, no, České království, nebo protektorát byl jmenován, já jsem zažil v životě už asi 8 názvů svý rodný země. Mě začala soustavně ničit život v 15 letech. Když přišli Němci, v 16 už jsem byl totálně nasazený, v 17 letech jsem uvízl v klepetech gestapa po atentátu na toho pána. A v 18 letech jsem se šel učit knihkupcem. A pak byl únor, že, nový nakladatelský zákon, do fabrik a takhle. Moc pěkný to bylo. Moc pěkný. Nemůžeme si naříkat, veď? Nemůžeme si skutečně naříkat. Ono vůbec... Obětovaný ročník, víš to? Obětovaný ročník. Cože? Že jsme byli ten obětovaný ročník, no, darovaný Moravcem říši a vůdci. Hned ze všech škol jsme šli ani, jsme nesměli ani do tanečníchy. Emanuel Moravec daroval Hitlerovi ročník 1924. A to, že jsem nebyl nasazený, teda když mluvím o svým maličkosti, do říše, to je jeden ze zázraků, který se udál. Taky jsem mohl být ve zbrojovce v Dortmundu. Že? A v roce 44 páni spojenci být vybombardovaný. Moci polibí prdel všichni. Se svýma náletama. Tak samozřejmě. V těch kresbách, teď ty, oni vypadají jako drastický, ale ne, daleko, život je daleko drastičtější. Já jsem si vždycky jako myslel, že poezie je královna všeho bytí. Dnes už si to nemyslím. Dnes jsem značně zeskromněl a myslím si, že ta, jako, že poezie nic nemůže. Nic, žádná sebehroznější báseň nevystihne skutečnou hrůzu. No to kresba. Samozřejmě. Žádná sebelíbeznější báseň nevystihne skutečný okamžiky rozkoše. A takovému to velice malomocnému umění, když dosahuje svých majestátů, říkáme královna uměn. Nesouhlasí. Poezie nemůže nic. Se ilustroval ten Ivan hrozně dobře, protože my jsme si povídali. Já jsem mu odpovídal tou kresbou, on tím písmem, že? Tak jsme to dávali takhle, jsem to dával dohromady. Aniž bychom o tom mluvili, on u toho nebyl, když jsem dělal ty ilustrace. Ale takové, aby to byla rozmluva, aby to nebyla jenom, aby to byl dialog, no. Tohle to vydobýváte týden nebo měsíc, nebo... To ne, já to nepočítám. No, to se tak... nedá... To si... Tady u tohle není možný, aby... Zdenko! Jo! Tak už nemůžu... Jdeme, Ivane! Já jsem nikdy nebyl takový věrný z toho, Ivane. Ty, Zdenko! Ano! Nezapomeň moje brýle na vidění! Přinesu hned! Jo. Nechceš je hned! Nezapomeň tam nic, co tam mám. Neboj, Ivane. Napřed ty oči od právnické fakulty museli vidět táhnout pohřeb TGM a pak od Medvídku pohřeb Edvarda Beneše a pak naleštili Prahu mrtvolným lakem a prdli na lafetu rakev s klémou a pak s urokem za potokem. Mezitím se na Petrově stolci zamíhalo 6 papežů. Mezitím prezidenti USA přísahali na Bibli a kladli si pravice na prsa, jak při infarktu. Najednou vrazil do kulečníkového sálu
Jirka Fried, bílý jak Maces, a řekl, zastřelili Kennedyho. Od té chvíle se dějiny míhaly jak gumák v dešti. Moje matka. To máme naprosto nespolečné s Vladimírem Holanem, který svou maminku zbožňoval. Ale já jsem maminku nikdy nezbožňoval. A také ona si to nikdy, to moje zbožnění, nezasluhovala. Tak koho z rodiny jste měl nejvíc rád? Cože? Koho jste měl z rodiny svoji nejvíc rád? Otce. Otce. Mezi mnou a mladším bratrem, což byl estébák v televizi. Po těch událostech ho vzali za flígra, vyhodili ho na ulici, děte. Dělal ze sebe na Kavčího vrchního garderobiéra, ačkoliv proto neměl vůbec žádnou kvalifikaci. A když se božral v nějaký vináně na národní třídě, tak se vůbec netajil tím, že spolupracuje s STD. A 20 let na to říkal, Ivan Diviš, to je můj, ten Ivan Diviš, to je můj brat. A jednou jsem hrál na klavír, to vy nevíte, že jsem velice slušně hrával na klavír. A matka se dělá vedle. A já jsem se najednou při nějaký národní písni rozplakal. A tý matce jsem padl hlavou do klína, nebyly to archetypální gesto. A ona řekla, víš co, Ivko, nebuď tak sentimentální. No to je nemožné, to se neodpouští. Po ní nemám absolutně jednu jedinou jako předmětnou památku. Po otci mám dvě. Ale to jsou prostě takové věci. No vidíte, ale stejně na to člověk nemůže zapomenout. Ne. A bude ho to trápit, ne, až do konce. Ano, přesně to. A nakonec teda ta urážka s tím partem. Já jsem nejenže nepocítil žádný žal, jsem říkal, no konečně teda není na světě, nebo tak nějak. A urazilo mě, že ten zbabě, ten brácha, byl tak absolutně zbabělej a zaprodaný tomu režimu, že mě tam neuvedl jako prvorozenýho syna. To je ve jménu rodiny, jak se... No to je strašlivý. A byl byste hodnej na svý děti? Budou oni dobře na vás vzpomínat? Jistě. Jo? Nikdy nedostali ani pohlavek. Ani Ondřej, ani mi nedostali pohlavek. Dobře. Otec mě řezal řemenem. To jste psal taky v teorii. To tam je. Kéž by se to vrátil. Němce v italské ulici, byté po hlavách latěmi, opatřenými na konci hřeby, upálenou mrtvolu na kolejích tramvaje na Václaváku. Moje oči musely vidět stropy fabričních hol. Pod nimi jsem soustružil nesmyslné součástky. Moje oči musely vidět, jak se zamlada odvíjí můj předem už rozflákaný a zahozený život. Moje oči, moje vnitřní oči musely vidět tušení bez vědění. Moje oči museli vidět tribunu se svlakovaných prken. Na ní stál vedle Klémy generál Lomský. Moje vnitřní oči nesměly ještě vidět mou první a mou druhou ženu, jak se někde pohybují. Moje oči museli vidět důstojnické paničky, které nemyslely na nic, ale na nic, jenom na šoustání. A tu druhou, která se narodila v den, kdy věšili Miladu Hovrákovou a Záviše Kalandru. To je Lída. Lída se narodila v den, kdy oběsili Miladu Hovrákovou a Záviše Kalandru. Ročník 50. Moje vnější oči museli pak vidět čtvrtého chorického starce. An v Eischýlově Oresteji vystupuje na skénu a dušeně volá. Kdyby tak člověk nebyl tísněn ze všech stran Bohy, srdce by předběhlo ústa a vykřiklo by vše. Moje vnější oči musely vidět mého otce,
umírat na gravicu v tumor na Divišově klinice. Na sebe sama, jak se k němu naklání. A líbá mu prsty. Jeho víčka, ona se těžce pohybují pod morfiem. Moje oči museli vidět sebe sama, jak opouštím kliniku. Ocitám se v závěrku parku na Karláku pod sochou botanika Roezla. A jak smrt ke mně přikračuje odzadu a objímá mě mokrým prostěrem. Moje vnitřní oči museli být svědkem a museli vidět, jak člověk dozrává jen ponětím smrti druhých. A jak to dozrávání se děje nesmírně pomalu. A jak všechno, byť to bylo nejhroznější, bývá v zápětí odvá to dalšími a dalšími dokračujícími nicotnostmi, které zvedá vítr. A jak papír je kotoulí po prašné ulici. Moje oči museli vidět film vlastního prázdného života běhu a pěticípatou hvězdu, nasazenou místo koruny na nádhernou hlavu stříbrného českého lva. A jak navíc tohoto skurveného lva zafasovali do husické pavézy. Moje oči museli sebe sama vidět a naházím do aktovky zelené jablko, nůž stylety a nový zákon. A jak na kbelské letiště přistává co minutu Antonov. Moje vnitřní oči museli vidět umírat mou první ženu někde daleko na klinice a rozpoznávat její finální stav. A pak museli moje oči vidět parte vlastní matky a jak pod oznámením jejího skonu nejsem uveden, co její prvorozen. Moje oči museli vidět pěsti mého prvorozence a ne mě bíjí pěstmi do obličeje, jak tenkrát na Pankráci. Moje oči museli vidět dekádová přátelství, nýtovaná legovanou ocelí, a na se rozpadají v prach pod prvním náporem šedi. Moje oči museli vidět šermovat její pěsti před mým obličejem a jak na mne v raptu křičí a křičí s nepříčetnýma očima. Už jsi mrtvej, už jsi dávno umřel, ty jsi už umřel. Ale taky moje oči museli vidět, že existuje poezie, absolutně nezničitelná, jak tohle všechno jednak přikrývá pláštěm, jednak rozvinuje stůček, z něho se stříhají svěží nádherné prapory a vlajky a svatební roucha. Moje vnitřní oči musely vidět sebe sama při procitání, němž zřetelně slyším slova. Zahájit den řevem lvů. To je v Římě. A tohle je celý můj život. Když jsem šel lehnout a tu svou umlácenou hlavu jsem položil na polštář, tak mě začaly mučit pravidelně dvě věci. Sex a melodie. Ono se to vypaří. Za půl hodiny se to vypaří. Ještě pod vlivem nějakého hypnotika. A přesto to na mě působilo velmi rušivě. Zejména teda ten sex, který jsem měl zprostředkovaný tím smrtícím jedem té televize. To děvčátko švádne, čo má očka čiadne, čo má očka čiadne, to by já chcel. A já jsem si říkal, to bych si já přál taky ty pacholku do to, s ním jako vedu takový fiktivní dialog. To já bych taky chtěl. Ale ta písnička se mi jako třeba 50krát vracela a já nemohl usnout. A potom se to vypaří. A to tady v Praze není. Mě nenavštěvují.
Já mám takovou metodu, která je čistě moje osobní, a Skácelová, Halásová byla jistě jiná. Já potřebuji první slovo a první verš a potřebuji před sebou vidět. Vidět. A musím ale spěchat, abych to nezapomněl. Zasunu papír, napíšu ten první verš a samozřejmě z toho prvního verše se předpokládá, se rozvine myšlenka. Ten první verš se objeví kde? Mé mysli. No v mé mysli, já přece nenajdu tady mezi těma hrozinkama, v těch chytráku. V mé mysli. A nesmím ho zapomenout. A potom je také ještě jedna, když bylo slovo zapomeno, tak jakmile ten text napíšu, tak jakoby ho odložím, to já ho nezahodím, že mám vysoce vyvinutou kritičnost. A kdybych ho nezhledal hodným, tak ho zahodím, prostě já roztrám a zahodím. Ale jakmile ta báseň obstojí před mým vlastním jakoby teda tvůrčím zrakem, tak ho sice odložím, zařadím a zapomenu. A poezie se píše na stroji nebo v ruce? Na stroji. Na stroji. V ruce ne. Za to mě vynadal Vladimír Holan. Psát básně do stroje, to je jako zatopit v katedrále koksem. On neřekl jednu jedinou normální větu. Za to všechno, co řekl, si zapamatoval. V bolesti Holanu je srdcerivná dedikace. Tam stojí. Může všechna tato protrpěná bolest, Ivane Diviši, způsobit, abyste míň trpěl vy? Ne, nemůže. Představ si to. A proč radím, no. Tak to takhle to nevyrobil, takhle to napsal. Zastavíte srdce.